Puntanella Transformers Revenge of the Fallen první figurky. Já měl chvilku počkat, než jsem to vyskládal. Já jsem nezabíral to dole. No, trochu. A ještě tam Demolition. To je obluda. 8 kill. Za tohle. Za takovejhle hnust. Soundwave. Přivěnám. Triple Changer. A Bumblebee. Mě spíš tyhle pětance se dělají. A tohle to je nejlepší. Takže tohle spíš bude něco pro Esperantu. No jasně, pro Esperantu tady. To je všechno, jo. Ne, říkám, jen Optimus Prime říká, jo. Já se říkám, aspoň a jen Optimus Prime. To je bullshit. No aspoň je to lepší než toho troubení z jedničky. Ze strany nic, žádný spojení s Jetfirem. Ne, to máš ten Jetfire podle mě. A tady je Jolt, jo, Fast Action. Možná by tam mohly být ještě nějaký další a tady máme malinký Legends. Ale schválně se to je tady. Není. Žádný spojení. Tak jsme tady udělali bordel. A rychle pryč.